I slušný člověk na základě paragrafu prvého může v neslušné době co dňa najde nesiba boháč podlehnout ustanovím realizátorom vaší živnosti. Prosím? Nezapomenutelný Josef Chroner. Vy jste moudrý člověk, pán Kac. Čo se to odrazu porobilo? Ve výjimečném Oscarem ověnčeném filmu. Já nejsem moudrý. A neprišlo to odrazu. Prešta roba je od krve. Obchod na Korze. Ve čtvrtek ve 20 hodin.